Dobrý den, vítám vás u nového veletického videozpravodaje za první měsíce letošního roku. Tímto bych vám rád představil, co se událo a co v nejbližší době připravujeme. Máme hotové zateplení na obecních budovách, nechávali jsme zateplit půdu na obecním úřadě, kulturním domě a hospodě. Až za rok budeme schopni vyhodnotit, jak se nám tato opatření projevilo na úspoře energií na vytápění. Nicméně pocitově toto opatření už je znát, ta budova už neprochladá tak, jak předtím, než jsme se do zateplení pustili. Na přelomu měsíce ledna a února započala stavba na zokruhování vodovodu ze směru ze Zamlíní na Zahrádky. V tuto chvíli stavba pomalu finišuje s tím, že jsou položené roury, jsou připravené armatury a chystá se propojení toho vlastního vodovodu. Jakmile bude celá stavba hotová, bude hotové propojení, měly by se zlepšit tlakové poměry, hlavně tady na té koncové větvi, to znamená v nové zástavbě. Měl by být vyšší tlak vody a zároveň budeme mít jistotu, že pokud se něco přihodí na starém přívodu vody do zaosadí, tak budeme mít obec možnost zásobovat právě tady z toho směru ze Zamlíní. To vlastní propojení by mělo proběhnout v pondělí 4. března s tím, že se budeme snažit vše provést tak, abyste byli co nejméně omezeni v dodávce vody. Uzavřena bude ulice na Zahrádkách, nová zástavba a ulice Lány by měly zůstat bez omezení s dodávkou vody. Pokud by bylo potřeba uzavřít i tyto lokality, dáme vám určitě vědět. Už jste určitě mohli zaznamenat, že změnou oproti loňskému roku je termín vyvážení plastů. V letošním roce je to pravidelně jednou za měsíc ve čtvrtek, čili ve čtvrtek vystavte popelnici před svůj dům. Také jedna aktuální zpráva o stěhování našeho stávajícího sběrného dvora na nové místo. Nový sběrný dvůr máme nyní skolaudovaný. Máme vydané i povolení od odboru životního prostředí z úřadu Jihomoravského kraje na užívání nového sběrného místa. V tuto chvíli jenom necháme přesunout elektrodomek, který slouží pro uložení, teda vysloužilých spotřebičů, necháme převést kontejnery a o přesném termínu otevření nového sběrného dvora a ukončení provozu tady toho místa u hřiště vás budeme dopředu informovat. Jako každý rok před Velikonocemi bychom chtěli uklidit naši obec od posypového materiálu ze zimy. Máme objednáno strojové čištění, proběhne někdy v polovině března. Přesný termín vám určitě dáme dopředu vědět. Tímto bych vás chtěl požádat opět o součinnost a v momentě, kdy výzva z obecního úřadu proběhne, tak abyste přeparkovali svoje vozidla. Děkujeme. Chtěli bychom také připomenout a zároveň nabídnout výzvu pro občanské projekty. Do konce měsíce března bude tato výzva zveřejněna na webových stránkách s konkrétními pravidly. Ty se nemění, zůstávají jako v minulých letech, čili pokud máte nějaký zájem nebo dobrý nápad, jakým způsobem doplnit a zvelebit naši obec, přijďte, podejte žádost, my se zastupiteli posoudíme a určitě najdeme nějaké řešení. V březnu bych vás chtěl pozvat do naší nedělní kavárny, kde bude netradičně otevřená i knihovna. Je to v rámci projektu Březen měsíc knihy. Pokud jste ještě do dnešní doby neměli odvahu navštívit naši knihovnu, určitě přijďte. Můžete si dát dobrou kávu a u toho si prolistovat nějakou zajímavou knížku nebo časopis. Možná najdete chuť i pravidelně navštěvovat naši knihovnu. Přijďte, budeme se na vás těšit. Hned na počátku ledna také naši dobrovolníci uspořádali opět tříkrálovou sbírku. V letošním roce jste na dobrou věc přispěli částkou 61 649 korun. Moc vám všem děkujeme. Tradičně na počátku roku proběhlo spousta kulturních a společenských akcí. Byly tady plesy sokolů, hasičů, maškarní ples pro děti, dále proběhly ostatky, letos teda za účasti opravdu velkého množství masek, čili děkuji všem, kteří se zapojili tady do té tradice a obnovili v podstatě ten masopustní rej. Takže
Pokud bych vás měl pozvat na další kulturní akce, tak 22. března v Kulturním domě proběhne velikonoční koncert. Přijede zaspívat ženský pěvecký sbor Cantares z Mokré spolu s dětským pěveckým sborem základní školy Mokrá. Bude to akce v rámci celorepublikového programu Zpíváme pro UNICEF, bude to charitativní koncert. Připravujeme také každoroční jarní úklid s názvem Ukliďme Velatice. V letošním roce se do tohoto úklidu zapojí i náš spolek Huascaránu, který pracuje s malými dětmi. Čili kdo budete chtít, určitě přijďte. Uklízet se bude v sobotu 23. března. Přesné místo a sraz vám ještě upřesníme na letáku.